Vážím se ke kočkám nějaké pověry? A, tak černá kočka přes cestu, to je asi jediný, co si vybavím, no. Nevím, jestli se k ním vztahu nějaký pověr, možná něco ze starověkého Egypta. Ne. A když vám ta kočka přeběhne přes tu cestu, tak co děláte? A tuším, že jednou, a to jsem byl někde na brigádě, to mi bylo 14, tak právě jeli jsme někam na stavbu a kolega, který řídil, se rozhodl, že ji chce přejet, ale nakonec naštěstí se mu to nepovedlo. Podpořte nás na HitHitu. Můj život s kočkou 2018. Chceme podpořit kočky na ulici bezdomova. Chceme je vykastrovat, aby se dále nemnožili, aby jejich počet vzrůstal. To je jediná humánní metoda zamezení nesmyslného množení zvířat. Chceme je navakcinovat, chceme je nakrmit. Naším projektem chceme zvýšit kočkám jejich sociální postavení. Kočky to potřebují.